Dneska budu odpovídat na dotaz ženy, která mě prosí, jestli bych ji nasměrovala v oblasti rozvoje a prohloubení jejího intimního života. A přečtu část jejího mailu. Mám poměrně ráda své tělo, věnuji mu pozornost, ale přesto s ním mám asi nepříliš dobrý vztah, protože si nedokážu sama přivodit opravdové potěšení. Byť milování s muži si myslím, že prožívám otevřeně a intenzivně a orgazmu dosahuji snadno. Co se týká mého manželství, mám pocit, že bych nejdřív měla začít prací na sobě, než budu hnát k zodpovědnosti svého muže. Myslím, že to, jak to mezi námi vypadá po intimní stránce, půjde asi hodně na můj účet. Jsem žena organizovaná, racionální, zodpovědná, náročná, kritizující, málo impulzivní, odsouvající intimní aspekt partnerství. A samozřejmě muž, který by mi byl oporou, by asi umožnil snažší rozvoj mých ženských kvalit. Přála bych si zjistit, co o sobě nevím. Přála bych si zjistit, zda ta rozumná a stabilní žena jsem doopravdy já. Nebo jen naučená okolnostmi vynucená verze mě samé. Přála bych si umět lépe zacházet se svým tělem, se svými intimními prožitky. Mám pocit, že potřebuji při hledání nějaké vedení. Byla byste tak laskavá a nasměrovala mě na některou službu, kterou nabízíte, která by mi pomohla udělat první krok již nyní. A já chci v první řadě poděkovat za otevřenost a takovou hlubokou sebereflexi, protože to už je velmi, velmi důležitý první krok a já bych řekla velký krok, protože nejde o to, abychom byli ve všech aspektech svého života dokonalí a dělali věci krásně, rovnou, ale uvědomit si, kde mám prostor k větší flexibilitě, kde můžu něco změnit. A i ta sebereflexe ve smyslu, já jsem možná moc racionální, já jsem kritická, já jsem málo vášnivá a tak dále, já odsouvám naší společnou intimitu. Už to je důležitá část té změny, která se tím pádem odehrává už teď. A taky chci říct, že ta dynamika a ten postesk muž, který by byl oporou, možná bych se cítila jinak. To je opravdu dynamika dnešní doby, protože jako ženy my jsme byli vychované k tomu, abychom byli zodpovědné, racionální, měli tak na branku, všechno zvládli a často vytváříme prostředí, kde se muži po našem boku cítí takový zbyteční a nevnímají svoji sílu a my si stýskáme, že bychom si přáli silného muže, ale vlastně už rovnou bereme na svá bedra takovou tu tíhu toho všeho a pak jsme v té dynamice všichni nešťastní, ženy i muži. A ano, odráží se to v našem intimním životě. A to, že si to uvědomíme, je první krok, jak tohle zamotané klubíčko začít rozplétat. Pro nás ženy to většinou znamená, že se potřebujeme uvolnit v sobě, že ta krize a ta bolest ve vztahu, v našem životě, stres a napětí, které prožíváme ve svém těle, nás ve výsledku vede k tomu, abychom toužili něco změnit a abychom k tomu podnikli nějaké kroky. A moje doporučení je, aby ty kroky vedly k uvolnění a k takovému láskyplnému spočinutí v sobě. Protože to je samotný základ, který se potom začne prolínat do vztahu, do partnerské intimity a vůbec do celkové spokojenosti v našem životě. Takže když se mě ta zatelka ptá, jaké kroky by mohla podniknout hned teď, tak bych doporučila. Jednak kurz Láska je tvůj zdroj, můj 4-týdenní online program pro ženy, který budu opět otevírat už za pár týdnů, 2. února. Je to 4-týdenní cesta, která se dá absolvovat i v rytmu poměrně zaměstnaného života. Materiály, které tam získáváte, vám zůstávají i delší dobu a můžete se k ním vracet pak už kdykoliv. A je to něco, co hodně vede do sebe, k sobě a k lásce k sobě, což je ten základ toho uvolnění, uvolnění ve svém těle a vlastně takového změněného prožívání sebe sama, svého života, a to na sebe potom nabaluje i změny venku v dynamice vztahu s našimi blízkými.
Další, co bych doporučila, je kurz také online znovu zrození sexuality. Je na mém webu denisapalečková.cz a ten už je takový obsáhlejší, jde víc do hloubky, je tam 8 lekcí, z nichž každá má asi hodinu nebo něco přes hodinu a jsou tam praxe, cvičení, prožitky, které můžete absolvovat i každý sám za sebe. Není to vázané na to, že máte partnera, ale můžete sami objevovat sebe, svoje tělo, svoje emoce v takovém hodně komplexním pohledu na sexualitu, protože v mém pojetí pohled na sex není přímočarý, není to naučit se erotogenní zóny a rychle vyvrcholit. A naopak jsem přesvědčená, že tenhle poměrně přímočarý a zredukovaný pohled na sexualitu nám obrovským způsobem ubližuje ve vztahu k sobě sama i v partnerství a v partnerské intimitě. A proto vás učím, jak i sexualitu vnímat víc komplexně a jak se naučit vnímat svoje tělo s takovou něžností, trpělivostí a dát mu prostor, aby se otevřelo do sexuality. Takže to je moje druhé doporučení, kurz znovu zrození sexuality. A obojí lze v podstatě hned teď, respektive kurz znovu zrození sexuality hned teď a kurz Láska je tvůj zdroj. Za pár týdnů otevíráme 2.2. a už teď je možné se do něj registrovat. A pak mám ještě doporučení, která budou pravděpodobně o něco později vzhledem k současným COVID omezením a omezením živých akcí. Ale je to pozvánka do našeho masážního prostoru Arkája, protože masáže, které tam poskytujeme, jsou zaměřené především jako cesta k hlubšímu poznání sebe sama. Prožití sebe sama ve svém těle, se vším všudy. A skrze celostní smyslnou masáž Kortač, kterou tam můžete zažít, my intenzivnějším způsobem, hlubším způsobem vnímáme sebe sama. Učíme se vnímat svoje tělo, oživit ho, rozvinout ho, uvolnit všechny pocity, které jsme v sobě měli stuhlé a zmrazené. Takže je to obrovský impuls, často i životní přeměny, nejenom jednorázový zážitek. Takže to ze srdce doporučuji a na to pak třeba navázat i 10denním výcvikem celostní smyslné masáže Kortač. Až nám to podmínky umožní, tak určitě tenhle kurz zase budete moct navštívit. Předběžně termín plánujeme na přelom března a dubna a ze srdce ho doporučuji, protože je to kurz, který vás naučí mnohem víc, než poznat sebe sama ve své sexualitě. Je o tom, jak poznat sebe sama ve své živosti a síle. Tak to jsou moje doporučení. A co je vlastně ta červená linka toho všeho, je prožívat sebe sama s trpělivostí, láskou, vnímavostí, což jsou dovednosti, které nám často v dětství byly upřeny, že jsme se naučili tlačit na sebe tak, jak na nás možná tlačilo naše okolí, ať už to byli rodiče, vychovatelé, učitelé a podobně. Ale naše duše a naše tělo touží se rozvinout ještě jiným způsobem a když následujeme tohle volání, tak opravdu můžeme pro sebe sama vytvořit úplně novou životní realitu, která je o spočinutí v sobě, vnitřním zdroji radosti a energie. A budu moc ráda, když se se mnou vydáte na cestu, kde sebe sama budete moct tímhle způsobem prožívat. Takže pokud máte chuť, začít hned teď, doporučuji program online Znovu zrození sexuality, kde se naučíte novým způsobem prožívat svoje tělo. Kurz Láska je tvůj zdroj, který je jak o těle, tak o dalších aspektech našeho života, ženského. Je tam vztah k mamince, vztah k vlastním emocím a jde velmi do hloubky, přestože nebude vyžadovat mnoho vašeho času, ale hluboce se dotkne vaší duše. A pak z těch živých nabídek jsou to i masáže v Arkája a výcvik celostní smyslné masáže. Budu moc ráda, když přidáte i komentáře ze svých vlastních zkušeností. Tohle video můžete sdílet, další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz, mnoho inspirace na mém YouTube kanálu,
Denisa Říha Palečková a já se budu těšit opět na viděnou.